Možná se budete divit, proč stojím zde právě já. Taky jsem nad tím přemýšlel, ale je to asi zajisté, protože mám v oblibě zapalovat zdejší lesy a proto požárníky já jako lesník potřebuji. Takže ve sbírce se vybralo nakonec 132 600 korun. Takže vám všem, kteří přispěli, i kteří fandí, že někteří se nepodíleli materiálně a finančně, ale pomocí, opravdu upřímně děkuju. Já jsem velmi rád, že se v České republice daří, protože jenom za těchto předpokladů se dají realizovat takovéto velké projekty a cisterna za 6 milionů korun je opravdu pro město Velikostí Brandýsa investicí nemalou. A jsem tedy rád, že Pardubický kraj mohl přijít se svou troškou do mlýna a přispět určitou částkou také právě na tuto akci. Já doufám, že vozidlo bude sloužit především na prevenci, protože nikdo si nepřejeme, aby došlo k nějaké mimořádné události, a když dojde, tak aby sloužilo tomu, čemu má, to znamená záchraně života a majetku vás, občanů Brandýsa nad Orlicí.